Boxerák. No jo, no, to je boxerák, tady ten. No počkej, packy ne, packy tam nepatří. Jak mlaskaj. No jo, krmení. A mě tam zůstává vždycky jedno z těch světlek, úplně v tom nejzaším koutě. No, že tam byli. Maskání. Jsou piraně totiž, barvy už jsou to piraně. To nejsou štěňátka. Ty dala klouzavou mísu, já si ji podržím. Ty prohodila místě, no. A docela rychle to pucujou. No,